Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox a vítám vás zpátky u naší herní série Vampyr. Začínáme rovnou ve velmi nepříjemné situaci, kdy nejdůležitější osoba z této čtvrti se nám proměnila v blázna. Nevím, jak jsem to mohl ovlivnit jako Johnny. Tváří se Johnny aspoň provinile z toho? No, kouká tak divně jako. Dobré. Takže si s ní asi dáme fight, no, protože... Myslíte, že ona se může ještě jakoby vrátit z tohohle stavu zpátky? To už pochybuju. Bez nějakého našeho zásahu to prostě je bez šance. Vrát, že bychom, a navíc každý, kdo sem přijde hledat pomoc od ní, tak bude tuhej. Dobré, Dorotko. Ty, ona bude silná holka, ale... Hej, a jak to, že mi tak ubírá život? Ty krávo, viděl jste to? Tak se vezmeme zase zpátky. Tím plynem, ono to dělá tím plynem, ale... Pojď, holka. Tyjo, za to jsme mohli mít tolik zkušeností, kdyby jsme ji vysáli, ale to jsme neměli ještě šanci. Ona má nějakou pátou úroveň toho ovládání. Co to kurva bylo? Co to kurva bylo? To byl ten výbuch z ní, jo, jako. Potěš mi prdel, ty vole. Tak my sundáme na první pokus, ty vole. Aby nás potom zabil ten plyn, se usrala, když umřela, ty vole. Takým způsobem, že Johnny to nerozdejchal, když je to profesionální doktor a chirurg, přátelé. No, Winchester byl... nic moc, no. Nebylo to jakoby úplně špatný, ale... rozhodně je lepší tiché místo. Aj. Ale já si myslím, že hra uložila ten souboj, takže ona bude mrtvá, akorát nám bude muset přiběhnout znovu. Aspoň uvidíme, co se bude dít s tou čtvrtí, jakmile tam chybí ta osoba. Tak on se na to dívám znova na streamu. Teď nás bylo dost toho života, fakt skoro celý. A ono nám to vzalo půlku. Jo, a pak to ubíralo dál, já jsem vstal v té mlze. Už tomu rozumím. Už tomu rozumím. A naposled se to uloží tady, jasný. Dobrá. Co se dá dělat? Máme 4280 zkušeností. Já se tam musím vrátit, protože... Kolik ty máš úroveň, holka? Good evening, trojku. Se musíme jí vylepšit, a tě musíme prostě volat, tě můžeme sát. A nejdřív musíme dořešit ten Whitechapel, takže my se vydáváme tamhle. Jdu správně? Jo, můžeme jít i tudy. Můžeme, podle mě. Tady bydlí ten synek, jasný. Ten malý klíč, co nám z ní vypadl. Tím si odemkneme nějakou věc v tom jejím kanclu, určitě. Jenom teď zase natrefit ty vole. Jo, tady vřeším tyhle fréry a pak se dám doleva a snad tam najdem. Má krucifix, ale ta sevině. To zčuměl, viď ty sráči.
Už pro nás nejsou problém tady ty uši. Ne, to odevzdejte, chlapci, co jste měli u sebe. Tady nemůžeme otvírat, ne? Tak já se kouknu, jestli tady byla ta cesta k ní domů. A kam vůbec vede tohle. Nikam zase slepá zkráťa tady ty vole. It's locked. Tak je zamčeno. Kurva, tady to není jednoduchý v ničem. Co ty tady? To je ten nemocnej, ne? To neznáme ještě vůbec. Jo, tohle je totiž ten frajer, jak jsme mohli vybrat, komu dáme na začátku ten dopis. Nemyslím ten s tou ženou, myslím ten původní. Obvyklej drill, projedeme s ním ty otázky. Hele, mám to na 6000, víc to ani na Twitchi nejde, bohužel. Což mě sere, protože bych to mohl klidně vysílat ty ve 2Kčku třeba, víš co, ale prostě... Těch 6000 je tak akorát na to full HDčko. Medication and drugs are a rare commodity in East London. So you picked an easy target, didn't you? Shut off, mister. You ain't got no clue what's going on here. Bastard was a soldier in the war, so now he's got the right to shoot me. Víte, co mi řekněte? Máte vy možnost na tom streamu mím si zvolit tu kvalitu toho videa? Můžete se dát třeba nižší a tak dále? To mě celá zajímalo. Protože já vím, že to tam je až od nějaký úrovně. Jo, ještě to s tou medicínou. U mě ne, jo. To musí mít ještě víc sledujících. Oni to právě povolují až od nějaký úrovně, no, že si pak může člověk určit tu kvalitu sám. A ono se ti to seká, nebo co? How are you, boy? I'm not your boy, right? Now piss off. Hele, tohle typka si můžeme i odnést. Za 665, ty vole, tomu radši dáme léky a nazdar. A až se ty lidi vylečí, tak se pak pro ně můžeme stavit. Protože jak nám bylo sděleno na začátku hry, tak když jsou ty lidi nemocní, tak ta kvalita té krve se snižuje. A kvalita krve pro nás znamená počet zkušeností. Jasně. To bude spíš tím netem, no, kámo. Protože já i většinou dělám jakoby testy toho připojení, aby to bylo stabilní. A když se podívám na statistiky, tak... Je to pořád mezi 5800 a 6050 zhruba. A přeskočený snímku nula, takže to fakt musí být u tebe na netu, kámo. Tak, dali jsme mu léky, chlapci, takže můžeme jít do prdele, odemkla se nám nějaká otázka, ne? Tady jsme nebyli, takže je dobře, že jsem sem zašel. Tady ten má migrénu, ale to my ještě neumíme vyrábět něco na to. Ale můžeme s ním pokecat. Good evening. I'm afraid not. What is it? The doctors called me a liar. A coward. Put me in a straitjacket, lock me up. Finally, that's. To ano, to je docela, to mají zaškrcený dost jako. What about those we left behind, face down in the mud? You want to change places with them?
You cannot waste your chance at life this way. It's not that simple. I wouldn't have expected you to understand. I don't even know why I spoke to you in the first place. Jediný, když se ten obraz seká, tak je to podle mě, když prostě Station nestíhá FPSky, no, protože jsou prostě hoši v tomhle lempli a udělali optimalizaci na dvě věci. Have you any new? Not recently. No ne, řekněme si to na rovinu, udělali optimalizaci na zasranou píču, jako co ty vole, co si tady budeme nalávat. Dobré, takže to by byl tenhle frája. Migrénu ještě léčit bohužel neumíme. Je to nechutný, ale krev zdarma, viď? Chcem vole. I have this thirst for blood. Víš, co by ti hodně pomohlo, kámo, většinou? Ono pomůže, když to dáš třeba na těch 30 snímků místo 60. Pak není potřeba ten bitrate tak vysoký a stíhá se to vykreslovat v pohodě. Když tak to můžeš vyzkoušet. A u některých pářek to nevadí, když to budeš vysílat ve 30, víš co. It's locked, all right. Tady to je taky opuštěná část toho Whitechapelu, kde jsme nebyli. Jo, a tady jsme na začátku. Dobrý, takže teďkon si myslím, že jsme proběhli všechno, co šlo. A teďkon se vrátíme teda tady zpět. A potom musíme jít sem, protože tady někde podle mě je i ten dům tý Doroty, ne? Hele, jasný, kámo, měj se. Hele, a k tomuhle, to já... jsem zažil podobné věci, ono taky ještě poslední věc, co ti k tomu řeknu, záleží, jestli to necháváš řešit přes procesor nebo přes samotnou grafickou kartu a když tak potom ještě pořídit střihovou kartu. Jo, něco jako je Elgato, hle, já vám to můžu i ukázat ještě jako narychle, než půjdeš. Která je speciálně udělána na to. Čekej, no jasně. Takhle krásně ti tam pak sedí v kompu a stará se ti o to stříhání a nezatěžuje to právě kartu víc co grafickou dole. Což je naprostá pecka. Ale jako taky nejsou nějak ultra levný tady ty střihové karty, takže... Je to tak, no. Je to tak. Takže takhle, užijte se film a měj se, kámo. Tak, skurvená Doroty, kde bydlí? Kde bydlí? Tamhle končí ten úsek, dobrý, takže tady ještě jdu správně. Jenže mi tam jsou zamčeny ty dveře, takže nás to nemusí pustit touhletou cestou, kurva drát, vole. No jasně, a takže nás to nepustí. My musíme prostě projít přes ten barák tam toho týpka, kterýmu jsme léčili tu bronchitídu. Je taky nepřehledný, kurva, jak to tady vypadá všude stejně, vole. Tady jsou ty dva, tudy jsme přišli. Tudy nechceme jít. Tady. Good evening, Mr. Petrescu. Surely you are. How do you feel? I need... Jasně, ta hra uložila to, takže uložila i ten fight, to je dobrá zpráva. A my tam jenom prohledáme teda ten barák. Jenom potřebuju trefit, který byl ten jeho dům. Cenzurka, přátelé. A hodíš mi tomhle dík, veď prosím tě do pěti. Jo, můžeš?
Jasný, kámo, pokecám o tom jindy, měj se. Tak kameru dáme za chvíli zpět. Já mezi tím najdu ten barák tý Doroty, už mi z toho jebe. Tady ne. Tak jednoduše, když stojí, díky. Když stojí borec tady, tak to znamená, že bude bydlet někde... Když jsme zkoušeli tam tu cestu předtím, tak zkusíme tuhle. Jo. Tam nám jde kdo? To je ten černý týpek z té nemocnice. Jak to, že je tady ještě tolik občanů, ty vole? Který jsme nepoznali, to mi vysvětlete. Kde jsou ty lidi teda kurva schovaný? Počkej, my budeme teda sledovat... tudy. Jo, a tamhle je dům Doroty, ne? Je to tak? Říkám to správně, nebo ne? Ne, ani hovno. Ale blížíme se do té zavřené části. Takže když půjdeme tudy... Ne, musíme jít zpátky. Ježišmajera, co to je, vole, za lak. Ono se to vždycky takhle trošku sekná, tohle je docela na dlouho. To mě neříkejte, že to budu muset doma vypnout, ty vole. Oh my god! Dobrý. Jsem selek, kurva. Tak a tady my se musíme dát doleva, až to půjde. Takže musíme jít tady dolů. Jo, to jsou ty dva zmrdi tady ty. Pozor, Johnny, kurva, ty jsi čurák, Johnny. To bylo zbytečný. Do piče, já tady budu hledat ten dům do nekonečna takhle, vole. Kurva, to si dám z toho cígo, to mě teď nasralo. Tak, hezky v klidu zase. Viděl jsi to, že jo, kurva drát. Ještě momento. Jsem se zapnul větrák, ty vole, jinak tu tím vedrem pojdu. Tak dobrý, naštěstí moc daleko nejsme.
and gentlemen. Sir, step away now. No. It's a leech. Kill it. A já na vás zmrdám, vy kokoti. Tady jsem teď byl, vole, nebudu vás řešit znova. Tak kam vede tohle? Nikam to nejde odevřít, jo. Oni by se mohli rubat aspoň tady s těma navzájem. Jo, krása. Ubíj ho, Johnny, vole. Tak, tady jsme ještě nebyli, výtečně. Whitechapel, stará cesta. Tady budou taky fighty, jasný. Jenom to zčeknu, jestli jsme fakt správně. Ne. Nejsme. Ale už tu jsme. Vás tady je, ty vole. Ty vole, Johnny, to si děláš prdel. Padej od něj pryč, ty vole. Tak jo, tak jo. Jak se tam objevil, to si děláš prdel. Hej, oni mě dostanou, ty kurvy. A já půjdu znova pak. Nabíto. Ty vole, seru na to. Seru na to, jdu do prdele. Sem už nepůjdu. Uf. Já jsem chtěl tu druhou zbraní. O, teď nám jí poslala dobrou. Tak, dobrý. Můžeme se sklidnit. Tady odsaď padáme do prdele, tady nic zajímavého není. Co ta floristka nemá, ta už tu není, ta tu prošla jednou, od té doby už nic. Zase slepá, ne? Jasný. Tenhle se mi nezdá, že tu furt pochoduje tady v té části, kde vůbec nemá co dělat, ty vole. It's elite. Kill it.
Jo, tady je to vlastně zavřený. Teď jdeme správným směrem. Tam, kam jsem chtěl jít. Tady na ty jebem už. Loading takhle uprostředka ulice, jo? Proč ne, viď? Tak jo, tak to uděláme, že přejdeme tudy. Ať tam nemusíme furt vybíhat jak voli. Tady půjdeme k tomu druhému mostu a potom přeběhneme. Tamhle potom. Já na vás sedu, chlapci. Tady to vypadalo, že jsme fakt nebyli jakože vůbec. Tyhle ty FPSky ale jdou úplně do hajzlu. Ty svině. Já, ten mě už sral. Já se tady přes ně prokrájím, ty vole. Já vám dám, svině. Tak, teď tu máme klid. Pozbíráme kořist. Nikde nikdo tady. Tenhle má to bolení hlavy, s tím můžeme akorát možná pokecat, jestli se nám neodemkne něco.
Škoda, já jsem se tam nemohl dostat teďkon, kurva. Co ty už nám řekneš něco novýho? Good evening. Neřekneš. Za 385 expu, ježiš. Takže tady nic. Tak, a my jsme přišli odsaď. Jsem ho mohl stanout. To je svině. Šilinky, dobré. Ty vůbec. Mě ty sluchátka úplně drtí, ty vole. Zamčeno. Takže zase slepá zkratka. To mě nějaký trošku stará, že musíme ke všem dveřím tady hledat nějaký klíče, ty vole. Sem můžeme, to bude ukryt. Je to zamčený a vede to sem dále, jo. Takže předpokládám, že se tam teď dostat nepůjde. Dobře, to nevadí. My se teda přesuneme tam za tím hlavním questem, ať nás tam furt neprudí. A pak se půjdeme vylepšit. Počkej, to bych měl jít spíš teda spodem, koukám. Jo, to byl jenom plakát zase.
Ježišmajra, tady člověk zkuší dveře a už ho čeká loading, ty vole. No, výborně. Jenom kvůli tomu, že jsem chtěl zkusit dveře, tak on zase čekáme 3 minuty. Ty vole, hoši, hoši. Tohle předpokládám, že je všechno ta samá část, takže to ani zkoušet nebudu. Po dalším loadingu netoužím. Jsem slyšel vlak, ty vole, fakt že jo? Tady je vlak, no neblbni. Tohle je úplně nová část pro nás. Pecka. Boss jo? A je po něm zmrdovi. Tak objevilo se nám nějaký nový vyšetřování. Tady to máme. Opium is one of the main ingredients of Strickland's medication. Never a good move. Takže si můžeme rovnou značit nový, protože ten jsme právě splnili. Nebo ne? Jasně, máme říct, co se stalo. Peněženku máme donést akorát zpátky. A tady? 233 metrů. Dobrý, to uděláme potom.
My potřebujeme najít toho frajera. Tady předpokládám, žádná živá duše není. Tady bude zamčeno, to je jasný, nebo ne? Ne! Tady tohle borce neznáme. Good evening, sir. Who the fuck are you? Don't you see I'm busy here? Dr. Jonathan Reed, that's who I am. And who are you? Ah, some fancy gentleman we've got here. Clear off. We don't want strangers on our streets. So you won't tell me your name then? The name is Booth Digby. Maybe I'll ask my boys to break one or two of your bones, just so you remember it. Tohle to bude nějaký pěkný zmrt. Odvést si ho nemůžeme ještě, škoda. Do you know where I can find Sean Hampton? I need to talk to him. The sad saint. Why on earth do you want to talk to him? He was one of my patients at the Pembroke Hospital. Oh yeah. I heard the poor bastard had been abducted by some cat. You better ask Tom Watts. He knows Sean Hampton well. Are you some kind of something like that? But the police aren't in charge. So you... I saw. I could kill. So tell me. What have you got a death wish? You really want? Well, yes. You seem so. On tenhle ten zmrt povede ten gang, o který jsme se tady bavili několikrát. Boy, I'm the boss, all right. The wet boot boys work for me, all of them. Situation round here is better than other districts because of us, because of me. Zatím se taky pak budeme muset zastavit tady za tím chlapcem. What can you, will you not? Yeah, more. Goodbye. To dláky neznáme. Good evening, miss. I am Dr. Reed. May I ask you a few questions? Who are you? What do you want? As I just told you, I'm a doctor. From the Pembroke Hospital. The Pembroke Hospital, you say? I don't have any money for you, bitches. I'm not here for charity, miss... Miss Edwina Cox. So what do you want, then? Fancy buying something from me, maybe? Hledáme Shauna, ty nepříjemná krávo. I'm looking for Mr. Sean Hampton. Do you know where I could find him? The sad saint. I heard he was mugged or something. Yes, he was. But he left hospital recently. You don't say. Well, I suppose it's good news for the homeless and the useless. Ask them, they must know something. What gang? If you're... What can you you can't but you sound take the grave diggers of Southwark looting corpses in a mask whatever you still use your husband's name Edwina why is that why shouldn't I maybe a bloody bastard but I'm still his wife and his name means something round here are you aware of what happened to him yes I'm sure he fought till the end and looked death in the eyes The boys will mourn him. Except one of them, maybe. Booth
Digby looks at you with love-struck eyes. Tell me, Edwina, is the feeling mutual? You have no idea how refreshing it can be for a woman to receive all the pleasure she needs. For once. I'll take your word for it. What is it, Doctor? A woman's not supposed to talk about these things. I believe you manipulated Booth Digby to get everything you wanted from the poor bastard is good to me. So you're just... Yeah, ukaž, co prodáváš. Common trigger part, my potřebujeme good trigger part. Takže tohle nám govnu, milá zlatá. A prodat ti něco můžeme asi, že? $5.95, dobré. Tady ten borec má fatigue. Toho můžeme vyléčit. Mark my words, miss. These murders are the work of a vampire. Good evening. Whatever. Don't you recognize that tank? Yeah. I'm Dyson. I'm a trap. Inebriationist. Yes. Take this. Hey. Short shot. Sound? No. Dupe? No. I want to know more about your past as an anarchist, Dyson. I'm still an anarchist, Doctor. Make no mistake. I just reject violence as a tool to change the world, unlike my comrades. Vyslycháme tady ty lidi, aby jsme získali další info o tom, kde se Sean nachází. Do you... I'm looking for who could about this. What? What happened? Is there any? No. Oh, if what you love, I'm. It's okay. Is that? Enough. Goodbye. Jo, tohle je to místo na začátku, ten bar jasný. Not a drop of blood left in his body. This is the work of a vampire. Good evening, sir. Have you witnessed any suspicious activity or strange events recently? And what do you define as a strange event? More to the point, who are you? My name is Ichabod Throgmorton. Ichabod Throgmort. And warden of the East End. A vampire hunter? Really? I know what you're thinking. I'm just another lunatic howling at the moon, but I'm not. Tenhle ten pán je přátelé lovec upíru. And they're close. Mr. Throgmorton, I'm Dr. Jonathan Reed. I'd like to hear more about these vampires. A man of science? To bude dobrý lovec upíru, ne? Well, I'll be glad to enlighten you. Jak se směje, ne, Johnny? I'm looking at... Really? I could ma- All I will... Maybe it- Tell you what... What did it- But it's my- I put- Can I- Actually, are you a- If you would- How do you- It's simple. Have you ever- Of course. Dostali jsme hodně vyšetřování nějakého vampíra. Have you heard of? Of course. So you vampire? Were you? I did. Odvést si ho nemůžeme.
A je zdravý. Goodbye. And good hunting, Mr. Throckmorton. Tak tady ty by nám mohli říct něco novýho, s těma jsme dlouho nekeceli. Good evening. You look thank you. Tired. The where is H? I please. What? Hoosh. How dot ah. I think your sub. Sabrina seems very fond of you, Tom. I like her too. I really do. I know I'm her boss and I'm much older and all. But I like her for sure. What is bothering you then? Sabrina is an angry one. She wears it like a coat. I'm not sure I can make her shed that anger. It hurts to see her like that. Goodbye, Mr. Watts. I think I'm losing my mind. Not long. I should just run. Good evening, Watts. Goodbye. Tím jsme mluvili. Týhle se zeptáme ještě na Shona. Well, I never. That's a first. I'm much more my... Welcome back. Miss Kevin. You better off. Why not? We respect... What people... You look... This is a... Yeah. We get... So the... Yeah. Your... Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Summit. Believe me. If that's true, you... I'm sorry. Who knows it? Sabrina, tell me about your true feelings for your boss. I love Tom. Not ashamed of it. Don't care if the customers joke about it neither. Cool. Who's mo- I mean, we're all... Does Tom... Yeah, but... Goodbye, miss... Tak, to by bylo všechno. Podíváme se na to vyšetřování s tím skladem. Jsem si říkal, že to bude právě blízko. Tady se budu moc určitě portnout na druhou stranu. Yes. Uj! Ah, ta poslední rána už nevyšla. Tam nám šel nějaký boss, jestli jsem to správně viděl. Ty svině.
Tom has so much alcohol. Tak, tady jsou fláši pro barmana. Tak, dobrá. Akorát by mě zajímalo, proč se to ukazoval ten život toho bose. Těžko říct. A tamhle je hospůdka. Bych šel na druhou stranu přeci. Tohle neznáme. Hello, boy. Hello. Good evening. Did I scare you? You have nothing to fear from me. No. It's just that. Well, I. My name is Rufus. Do you know a man? Viděl jsi Shauna Rufusy? What can you? Have you? Why? What do you do? Things. Are you alone? So you have. No. I mean, yeah. We're all. I'm not. Why do you think? I can't. Tak, co týpek má málo a má anemii, tak mu dáme lék. Do you need help? A real doctor. A real doctor treats everyone the same, Rufus. I don't know what to say. Thank you, sir. Thank you. No, výborně. Mohli bychom si odvést, ale měli bychom z něj celkem hovno. Počkáme, až se uzdraví. So long, Rufus. Dostaneme víc. Be careful. Take care. Přátelé, a pro tuto epizodu to bude vše. Takže já vám děkuji, že jste se dívali, dejte mi zpětnou vazbu a uvidíme se zase příště. Mějte se skvěle.